Vážení, je mi líto. Já jsem Helena Vondráčková, pusťte mě! Je obsazeno. Já jsem vážně nečekal. Člověk jen tak něco plácne a podívej se na to. No to víš, televize, médium. Prosím vás, těším se. Prosím vás, pěkně, už sem nikoho nepouštějte, teda, že by přišel Kaiser. S tím nepočítej, ten má korna dost. Dobrý večer. Co to je? Nevím. Viděl jsi to? Já nevím, to patří k tobě, nebo? No ne, no. Co? To... Ne? To přišlo samo. No to vidím, že to přišlo. A taky se to samo přehouplo tady, takhle. Prosím vás, vy jste Vondráčková? Nebo Zelenková? Černoch? Blázínko. Aha, tak to je Korn. To nebylo hezky. Ty nevíš, kde je dneska autor? Myslíš Labuse? Jo. Tak to bys nepoznal, ten se vyšvih. Bylo by dobrý, kdyby tady nebyl, aspoň by ten pořad měl nějakou úroveň. To jsi slyšel, že prý má nějakou novou známost. Že má známosti, to vím, ale myslíš jako... To víme oba, že má známosti. Přímo jako... No. Ale ne, právě, že má známost, no. Má absolutně nějakou senzační babu. Já jsem nevěděl teda. No bych jí rád. Aha, jsme tady. Dobrý večer. Prosím, jdeme tady, kde jsou scény. Podařilo se. Vzadu jsem tam něco řešil, vzadu ještě, s paletkama, no. Takže to je jasný, to jsme doma. Podařilo se nám, poznali jsme ji. A pěkná, viď? No jo, holka jako lůst. No jo, zelená a vohnutá. Tak tohle jsme nečekali. Dobrý večer vám všem zde v sále i u vašich televizorů, respektivně obrazovek. Jo. Podařilo se nám zajistit orchestr. Korna. Kaisera. A další a další. A taky nějaký ten humor. Protože... Jak se říká, humor
je největší legrace. Tož chlapi, do práce. Co? Děkujeme autorovi za jeho krásná slova. A vtipné verše. Ale opravdu, opravdu vtipný. Až mě bolí břich. No. No, ale tak tedy k programu. Co? Je takhle, no jo, ano. Tak, ano, přátelé, posledně jsme vám slíbili, že zde představíme jmenovce našich populárních zpěváků. Ale takhle, trochu jste nám udělali čáru přes rozpočet. Ano, zamotali jste nám hlavy. Já pořád ještě myslel ty verše. No, takhle, totiž. Takhle. Přihlásilo se nám 156 Helen Vondráčkových. Dva. 152 Helen Vondráčkových, ano. Jitek Zelenkových 148. Karlu Černochu 18. 18, správně, ale stále nejhorší situace je u Kornu. Přátelé, co nám to děláte? Na každý podvod se přijde. Někdy. Z celkového počtu 2 byl jenom jeden pravý Jiří Korn. No tak se nedivte, že jsme měli obtížný úkol. Velice obtížný. Vybírali jsme. Tak dlouho jsme vybírali, až nám je vybrali. A pozvali sem k nám do divadla. Ve Slaném. A tak nám dovolte... Ale opravdu nám dovolte. Abychom přivítali zde na pódiu Jitku Zelenkovou. Helenu Vondráčkovou. Helenka Vondráčková. Karla Černocha. A tebe, Jiřího Korna. Já bych vás poprosil o autogram. Jsem takový vášnivý sběratel, víte. Děkuju, děkuju. Nic to není skutečně, to nečtěte tohleto. Tak, výborně. Tady dolů, takhle. Tak. Výborně, děkuju. Já taky. Ne, to stačí. Tak, víte, co jste podepsali? Nevíte, no vidíte, tak já vám to přečtu. Jmenovaní se tímto souhlasně zavazují, že se budou chovat tak, jak jsme se dohodli. A případné reakce publika budou brát jako milou pozornost. Podepsali jste. No tak vidíte. Tak prosím, Helenko Vondráčková, prosím, rozbalte to. Chytila jsem na pasece motýlka, protože mám v ledě modrá křivýlka. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od ní lítat naučím. Lítat naučím. Včera z večera měl jsem krásný sen, že jsem byl Robinson. Že je tomu 5 krásných dlouhých let, co jsem slyšel lodní zvon. Dívčí dopisy, lásky, úpisy, vítr jednou provždy svál. A mě ostrov ten ve snu rájem se stál. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se stíhal, lidící oblaků a žádný hlas dívek. A slečen všech davech divých. Nezměl mi v noci a nechtěl mě mermo mocí zlákat do svých sítí záludný. Nesmíš i lhát,
neboť ty nejsi jediný, kdo se mi sladce vemlouvá. Proto mě můžeš trochu lhát. Podívej, ty krásy vůko. Podívej, větvení rukou. Podívej, sluneční opál. Váleš je hloupá, je bezelstná. Matilda, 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 la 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 la. Matilda, chytila se na posece mobilna. Matilda, protože má do těmu vrátí dílna. Matilda, la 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 la. Matilda, Matilda, žít jako on. Matilda, la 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 la. Matilda, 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 la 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 la. Děkujeme vám za odvahu. Děkujeme, byli jste skvělí. Řeknu vám, že jsme nečekali, že se vůbec někdo přihlásí. Děkujeme. Děkujeme. No a samozřejmě tobě taky tak. A teď tady máme, vážení přátelé, něco pro vás dříve narozené. Ano, je to zpěvačka, kterou má starší generace nejraději. Petra Janů. Možná si myslíte, že zpívá jenom rok. Ta už zpívá mnohem díl. To už je nějaký rok. Tak tedy Janu Petra Janu. Dobrý večer, dobrý večer. Petro. Tak. Milá Petro, a teď nám ukažte, co jste se naučila za poslední rok. To je směšné, to je směšné. Si ten kvítek zháju. Pojď, tedy půjdem hájit. Máš sobě krásu máju. Stačí zpět, to tě ráj. Netrhej meničku zvláčí květů. Prožívej se mnou sladkou báj. Jak práčky jdou, laň zasténá, laň zasténá, do kraje dno.
tak najednou jsem ztracená. Zčeval jsi tak nervózní. Petra Janů a Boris Hübner. Tak jistě, že milá Petro, tohle byla jenom taková legrácka, že jo? A teď to pořádně rozbalte, ať praskaj ušní bubínky, jak se říká, posolte to! Pozvánky s tvou adresou, tak jako dříve pušťák mi dávám. Jenom já vím to, že jsou prošlé už včera. Moje malá premiéra skončila bez nejmenších iluzí. Teď klidně všechny vzpomínky skládám. Jednou i pláč pomrzí, zbylo jen málo toho, co by za řeč stálo, a nám se zdálo, že to věčnost překoná. Čas mé dny obrací od nikud nikam, že ty nejsi, už si zvykám, byla to klika, mohla jsem být na tom.
Neměli bys tam taky něco pro moji paní? Pro vaši paní? No samozřejmě, my tady máme všechno možné pro vaši paní. Já mám takovou malou pozornost. Děkuji moc. Voňavčička, voňavčička. Myslíte ještě něco náročnějšího? To prosím vás, posloucháte kolenem? Něco, co by se líbilo moji paní? No to máme, no ale je to takový experiment. Co? No to tuším. Máme rádi experty. Jeviště je vaše? Tak experimujte, viděl už. Konečně zmizel, Šašek. To byl trik. Kde jsi?
prázdné šálky. Jen ty tu nejsi a nejsi. K tapetám oči mé se zvednou, kytky na nich blednou, nejsi. Před rokem tě byla málem plná vila, tom byla tvá síla, kde jsi? Hledí na město spící půlkou tušky, kreslí tvé skici, kde jsi? Zavolej hned, máš mé číslo, tak je, dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer! Pardon, dějte, já jsem musím... Já jsem takový, pardon, je. Kdy jste přijela? No, přijela. To je skvělý. No, no. Jo. Kdy jste přijela? No, teď. Já jsem to právě myslel, protože jste tady, že jo. A takhle, no. Ne, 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 vůbec ne, to je fajn, to je bezvadný. Takhle jsem se chtěl zeptat. Ježiš, jste takhle... Máte krásný šaty. Co doma? Dobrý. Jo. A u vás? No. No, u nás taky, no. Co to bylo? Ale nic, z toho si nevšimejte. Tady máme takovou sex bombu, víte. Ahoj, Marie. Ahoj. To jsem rád, že jsi přijala naše pozvání. Ahoj. Vy si tykáte? No, no tak přijala jsem vaše pozvání a mám pro vás dokonce překvapení. Jo, ano. Tak to je skvělý, no tak ven s tím. Už jste tu měli nějaký koncert? Je takhle. Koncert, no. To se moc nehodí asi. No, tak hodí, nehodí, no tak když si přijete koncert, tak samozřejmě, že ho budete mít. No já jsem vám tady přišla zahrát klavírní koncert. Máte tu piano? Piano? No. Moment, já se zeptám. Moment, jo? A hned jsem tady, hned. Marie Rotrová potřebuje piano. Jo? Nemáme. Aha. Tak je mi líto, piano není. Ale víte co, zkuste se zeptat příští týden. Ty asi nutně potřebuješ piano. Já bych nestačil. Prosím vás pěkně, nemá tady někdo z vás sebou náhodou piano? Prosím vás pěkně, nemá náhodou někdo u sebe piano? No tak jo, půjčte! Maruško, je mi líto, ale piano není. Není, no. No jak bych to řekl, no. Chceš hrát? Chci. No tak si ho sežeň. To je úroveň. No, no. Tak víte co? No. Já to třeba zkusím v orchestru. Prosím vás, nemohl byste mi půjčit piano? No, na chvilku ten klavír. Na chvilku ten klavír. Velice nerad. Jak nerad? Co nerad? Co nerad? Máme po generálce. Vyjdeš potom sednout. A ona po generálce. Prosekte se. Já si myslím, že by to chtělo trošku dopředu. Tak. Trošku doprostřed, jo? Aby jsme z vás taky něco měli, paní Rotrová. Trochu doprava. Takhle tak. Tak, no. Teď dozadu trošku. A čože, čože? Ono vám to nejde, potvora. Čo? Já bych se na to pozrel, prepáčte. Jsem specialista na takéto prístroje. A proč? Mm. Já nevím. Moment, a čo tomu asi bude? Je to parádný prístroj toto. Má nádherný batožinový priestor. Mm.
To je chladič toto? To je jednodverový? A to je teda prísný poradovník na jednodverové. Možno, že je to maličkosť. Možno, že je to len v nejakom lanku. Mne minule prasklo lanko na pedále a zastavil som u nás celú meskú dopravu. Teda meskú, dedinskú dopravu. Máte lano? Na co lano? Lano. Napneli se lano, nastane napnelizmus. Hovorieval jeden starý automechanik na kampe. A čo? Benzín. Benzín máte? Jaký benzín? Vy ste si to dali prerobiť na nafťák, toto? Tak to ano. To je Petrov. Ja, tak to nie je váš, to je Petrov klavír. Tak je to, poznám Petra veľmi dôverne. Nazdar, Peter, servus. Koľko na to máš najazdené, Peter? No, lak vyzerá úplne pôvodný. Alebo že by to bola pôvodne Metalíza? Poznáte ten starý šláger? Metalíza, Metalíza, Metalíza. Hezky. A čo spodok? Dobrý ladí, no. Kedy vám to naposledy vyšpricovali tie dutiny? Prosím vás. Vy máte úplne zhnilé podbehy. Prosím vás. Viete, jaké podběhy a jaké dutiny? Já to mám učené od orchestru. Ale já vám hovorím, že já jsem odborník. Podívejte se na to. Víte, co je jediná nevýhoda tohto přístroje? Že to má strašně malé kolesa. Pozrite se na to. Snad menší kolesa jsou už jen v hodinkách. No počkajte, dobře vidím, neklame má zrak. Vy vůbec nepoužíváte pneumatiky? Tomu se hovorí riskantná jazda. Prosím vás, je to koncertní křídlo. Já se vám na to pozrím zvnútra. Víte čo, dejte pozor, je prý to po generálce. Ja viem, spolahnite sa na... Je, a že prečo mi je tak teplo? Vy máte zapnuté kúrenie. Diaľkové! Diaľkové máte? Nic sem diaľkové nestudovala. Ne. A čo vlastne konkrétne tomu asi chýba? Povedzte, zdôverte sa mi. No tak... Trochu mě zlobí FIS. FIS, moment, já to najdem. FIS to bude pri F. Moment, S, AS. FIS je tu. Ano, samozřejmě. Dôverně poznám FIS. V čom to asi bude? Víte čo? Možná, že to bude vo sviečkách. Já se na to pozriem. Ona vyzerá, že je v poriadku. Že by zapalovanie... Moment. Ale... Zapalovanie je v poriadku. Tak teraz, viete čo? Skúste otočiť tento kľúčik. Zvrtnite ho doprava. Tak, nožičku na pedál. Tak, na spojku. Ne, moment, to je plyn, spojka. Tak, a áno, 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 áno. A jemne, slažte spojku, jemne ju púšťajte a pridávajte plyn. Skúste. No, uvidíte, že to pôjde. Ešte raz. Prosím, ja som vám hovoril. Prosím, co to děláte, je to koncertní křídlo. Najprv spojka, potom plyn. Trpezlivosť, pôjde to. Tak, ešte raz, poďme. No, ono to naskočí. No vidíte, no, jemne na ten plyn. Tak. A bacha. Tak to som si to predstavoval. A stále to štipnú na plyne. To je ono, pridávame plyn. Pridávame plyn, pozor, spojku pustiť a pridávame plyn, poďte tam jedničku, to je ono, no ide to. Takto som si to predstavoval, áno, to je ono, fajn. Pozor, zákruta! Tohle sme opravdu nečekali. Čau, jen si běž sám.
takový štěstí. Tak kde tam dál? Hádej. No tak kdo? Černo. Už zás, kolik je tam ještě? To je ten samej. Karel. Jo, tenhle ten. Karel Černo. Posledně to nebyl, co? No. Zavolaj ho. Ale budem na něj trošku krotký dneska, ať vidí, že jsme taky lidu milové. Zavolaj. Já ho zavolám. Zavolaj. Karle. My tě vítáme u nás v divadle, Karle. Dobrý večer. Ahoj. Černo. Nazdar, nazdar. Posledně... No, jste byl dobrý posledně. Jo. Dobrý, no. Jste na trošku, jste náš. Podívejte se, Černoch. My víme, že vaše parketa je něco lidi naučit. No, však jsem se taky velice dobře připravil. No. Mohu poskytnout komukoliv zde v sále základní znalosti ve všech světových, méně světových i nesvětových jazycích a nářečí, včetně srbochorvačtiny, hindustánštiny, malajštiny a mateřštiny. Ne, ne, dneska žádný řeči, Černoch. Žádný řečičky. Dneska housle. Housle? Nebo šmitec. Tak to já radši oboje teda. Prosím vás, sami jste slyšeli, já na housle neumím ani slovo, teda co to povídá. Já jsem housle nikdy nedržel v ruce. Nenašel by se tu někdo, kdo by mě pomohl, prosím vás. Prosím vás pěkně, není zde někdo, kdo by mu pomohl. Prosím vás pěkně, není zde někdo, kdo by Černochovi pomohl. No tak mě tu vyml! A... Opět v nesnázích, jak vidím. Ale já si myslím, víte, že jste učenlivý a chápavý a že snad to dobře dopadne. Tak pokud jsem dobře rozuměl, tak vy potřebujete naučit na housle, abyste mohl naučit na housle. Ano, vy jste od houslí? Já? Ne, kde? Ne, ale... ne, takhle, rozumějte. Já se musím omluvit, já nejsem žádný Paganini, že? Ale nějaký čas jsem učil na lidové škole umění housle, víte? Aha. Ale musel jsem toho nechat, to víte, to jde na nervy. No, ale tak, že s dětmi mám svoje zkušenosti. Tak, můžem začít. Ano. Tak nejdůležitější je, víte, začneme takhle. Vybrat si nástroj, to je vůbec nejdůležitější. Umění vybrat si nástroj, tak nejlepší by byly nějaké laciné stradivárky, že? Ale ty bohužel nemá... Ne, to nejsou se... Tady stradivárky, byste se zblázni. Ale vy, co teď momentálně třímáte, tento nástroj postačí, to je velmi dobrý nástroj a myslím, že na takové to první otloukání a to otrkávání, že vám to klidně bude stačit. Je to dobrý nástroj. Prosím, tak začneme. Převezměte nástroj. Počkej, vidíte tu chybu už, to dělá každý začátečník, že prackou se hrabe ke krku. Vidíte to, ta pařáta, to je rituál. Vy si saháte pro nástroj, ne pro kus dřeva, jo? Už v tom je určitá etika housli. Tak, takhle jo. Tak. No, a přivíňte ten nástroj k sobě, k tělu a mazlete se s tím, jo, jako lehce, aby... No, víš, můžeš, a... tak jako nemějte tu hlavu zas na tom položenou, tak jako... Přivíňte jako milenku, to má duši, toto, no. Ten nástroj, jako milenku, mazlete se, no. Jako s milenkou. Prosím vás, ale čas kvapí, nezlobte se. No, počkejte, když jste s milenkou, taky čas nekvapí. Nechte čas. Tak. Máte přiložený nástroj, ale co jsme zapomněli? Přátelé, sválně dávíte pozor, protože on vás to potom... Co jsme zapomněli? Já nevím, co jsme... Kapesník. Jo, moment. Vyjměte a přiložte ano, kapesník. Ano. Počkejte, to člověče, nemyslíte vážně tohle. Dejte to sem.
Já bych jenom ukázal, jak nemá vypadat houslistův kapesník. Kapesník to je vizitka každého houslisty. Prosím, a na tuto vizitku by vám nikdo nezazvonil. To chcete ty housle k sobě přiklížit, člověče? Já vám učím svůj kapesník. Prosím, přiložte kapesník. Ano. No toho moc... No člověče! Mám ještě druhý kapesník. Ještě jednou, jak nemá vypadat houslistův kapesník. Prosím vás, zastrčte. Zastrčte si to taky, když to je můj kapesník. Každý správný houslista má dva čisté kapesníky. Prosím, já vám dávám poslední, ale ten již přiložte sem, prosím. Aha. Sem se přikládá. To je všechno rituál. Ano, já to mám. No. Ale prosím vás, vy ho hned připlácnete jak bramborovou placku. To je, jak jste bral ty housle, tak berete kapesník, ne? A přiložte. Vy to všechno, podívejte, vy... Chovejte se vůbec u to, ten pocit vás tam dohodí, jako solista FOK. Co? Usmívejte se, i když dole šmidláte potom, ale usmívat se, přiložte kapesník, no, zkrácí všechno s takovou lehkostí. Já, to je... já vím, já jsem nervózní. No, přiložte. Jo. Tak, posléze ladíme nástroj. Ano. Nástroj... Ne, počkejte, vy na to nešahejte. Nešahejte na... Já, promiňte. Z té lidové školy mám. To byla bomba. No. Víte, já říkám, někdy jedna rána lepší než dlouhý vysvětlování. Ty jsou naladěný už z továrny a ty nešahej. Ty kolíky se prostě pro vás nejsou kolíky. Nastupuje role smyčce. Ano. Bratr houslí, že smyče. Prosím, přiložte smyče. Budeme jim smýkat, jak sám název. No, vidíte, co vidíte, je? No tak vy málem jste ty housle praštil. A jak to držíte ten smyčec, sakra člověče? Toto je, prosím, špice smyčce, ano. A toto je žabka takzvaná. Vy uchopíte žabka. Smyčec za žabku. Žabku, tak. No vidíte už ta pařáta zase je tady. Jemně, vy to držíte takhle a musíte mít povolené zápěstí. Aha, jo. Jo, takhle zamávejte ano, si ano, tou ručičku, ano, až si ji uvolníte. Ano, tak, ano, tak, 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 uchopíte. Ano, ano, no, ano. No, no to právě, co dělá tady ten rokokovej malíček? Skrčte to, si nechte na čaje tohle. No, loket nahoru a táhnu krásně a pokusím se vydat zvuk. Jo, jo. Krásně. No, ale... Radši z druhé strany. Jemně táhnu. Jo, jo. No, jako... Co s těma úslema? Dejte ten smíčec sem. Podejte mi ho. Ruku. Sakra, člověče. To strašně bolí. Taky mě vyhodili. Půjďte si. Podívejte se. Já to nerad dělám pro začátečníky, ale já vás budu vést. Ano. Já vám budu vést ruce, protože ano. Čas kvapí, že? Tak, no, vidíte, nešmrdlejte na to ještě. Nejdřív ten krk, tady, vidíte ta větev tady, co to je? To je tuhý jak kořen. Vy musíte, takhle to dejte pod to, pod ten krk, tak čímž se vám prsty dostanou jako kladívečka kolmo na ty... Jo. Kladívečka, ne palice. Čeče, s těma vašema prstama to je taky těžký. Vy máte místo dvou jeden. Podívejte, no, kleťák, můžete na tu kytaru. Netiskněte si ty housle tak do krku. Nehrajte na to ještě. Vy se dusíte, Černochu. Pak se klepete a mně se taky těžko dejka. Člověče, vy zbytečně se zmačkáte ty... Nehrajte, ty tepny! Čímž duříte, vy zbytečně duříte, nadouváte se a nabíháte, Černý. A netlačte, víc jsem za váma, člověče.
Vykrálujte, Černo. Povolejte. Ale vy jste teďka krásně naběh. Co? Vy máte, už tak jsem si všiml, vy máte krásně stavěný mluvidla a vůbec tady rty na hru na trubku, na žestěvé, že jste žestový typ. Co žeste? Že vám to někdo řekl, že jste žestěvý, víte, vy máte krásně, jak jste teďka naběh. Tak vám zesílí ty smyslné rty, jo. A vy byste, jen tak si zkuste, jo. Kdybyste měl nátrubek, ano. Jo, vy musíte mít ohromný nátisk, jako ano. Zkuste si jen tak. Ano. Takhle, jo? No tak dobrý, ale ten jazyk skovejte, nestrkejte tam ten jazyk, bude to dobrý, volízněte si tedy. Ano. A jako vyrazte to ze své. Ano, ano. Jo? Víte, ale člověk, když vidí talent, tak musí někdy přihmouřit jedno oko. Prosím vás, musíme pokračovat, teď máme naučit obecenstvo na housle. No, to je pravda. Ano, tak k věci. Ano. Tak, my musíme vybrat nějakou takovou lahůdku, víte, aby to bylo jednoduché a přitom umělecky náročné. Ano. Něco takovou, víte, jako pro pianistu bývá Bugatti step. Bugatti? Víte, taková lahůdka, nebo pro trumpetistu třešňové květy. Třešňové květy, jo. No ale pro housle, Bugy? Hous, ne, to bylo těžší. To ne. Počkejte, ale to je ta, to je lahůdka Montyho Čardáš. No, Montyho Čardáš. Moment, já nemůžu hrát Montyho Čardáš, teď já na ty housle neumím ani škvrnknout, prosím vás. Počkejte. Co je? Počkejte. Co se stane? Udělejte to ještě jednou, dvakrát za sebou, to, co jste teď udělal. Jo, jo, počkejte. Kanárek. Co kanárek? Kanárek. Kanárek. Člověče, to je efektní, to zabere. My se teď budete hrát s celým smyčcovým orchestrem. Budete mít solo. Jo. Prosím, hele smyčce, pojďte, prosím vás, k tomu mikrofonu. Ano. Vy byste hráli, smyčce, vy byste hráli tu vatu a mistr tam bude mít to solo. Vy budete hrát to a mistr solo. Uvolnit tohle, usmívat. Jo. Nahoře usmívat se, dole třeba šmidla, to je jedno, ale... Ano. Ale jo. Tak můžem si to jen tak zkusit, co to udělá. Ano. Začněte se moment, sám. Já si nastavím ruku. Moment, jo? A jeden, pozor. Dobře, tak to by šlo. Teď to ovšem, nesmějte se při hodinách. Teď to musíte naučit ty lidi. No, tak ano, ale pomůžete mě. Jo? No já, ale budu už vám jen tak budete tukat. Mě radit, tak prosím vás, teď je ta pravá chvíle, kdybyste mě pomohli. Nejprve je důležité nástroj. Vemte si nástroj. Ano. Přiložit měkce. Naladíme kapesník, cože? Kapesník, máte naladěno? Jo, máte naladěno. A ne palice, kladivečka. A smyčec, jo. Ano, a volně tím smykem, jo. A já dám... Nerdousit zbytečně. Ano. Nerdousit. Neduřet. Kapalina. Už můžeme, už... Tak prosím vás, jenom vy to tia, jo? Ten sklus, jo? Sklouznout se pořádně. A tak pozor, jo? A všichni stejně, pozor. A... Chtěl vám říct jednu věc, ale neberte si to tak osobně, ale Karle, vy jste na housle starej. Vy jste vůbec na smyčce hrozně starej. Ale já bych neváhal, se žestěma začněte od minuty. Jo. Vy máte krásný dispozice, chlape jeden. No počkejte. Teď já bejt váma. Podívejte, houslí nechte, dokud je čas. Ano. Já myslím, že v tom je vaše síla.
Víte, a já bych nelitoval toho času najít si těch 5 minut, 10 minut každý den, ano, ráno před zrcadlem, ano, a zkoušet si. Vidíte, Černoch, jak jste to zvládli. Vám... Dejte sem ty housle, ano, a nezapomeňte každý ráno před zrcadlem. Ano. No, prosím vás, Černoch. No. Před zrcadlem. Je rozkošná. Co já bych byl, co já bez přátel, co já, hlas můj by zněl do prázdna stěn, nikde neslyšen, šepot bez ozvěn. I já chci říct, i já, že nejsem sám, jsme dva, že já tě znám, ty znáš mě tež, a jak světem jdeš, myslíš na to tež, nač já. Možná jsem jen blázen, to možná vážně jsem, no ty v linkách mám za šťastný most. Sjeď jen po strunách, ať ukážem to všem, jak má se hrát ten hymnus na radost. Já, ať zní i já, jak v řádce strun ta tvá, a se mnou hraj dál tu ódu od na život, hraješ z těch ženot, jak já. Jak já, hraj dál, jak já, jsme přátelé, jsme dva, tvé tóny znám, ty z mých se těš, a jak světem jdeš, myslím na to tež, nač já. Všechno nějak slek, tenhle rytmus má den, tak ti zblázníte. Tenhle rytmus má den, všechno
ztratí blik ledový. Prošlažila oči uplakané a ho letím, zítra mi to dopovíš. Nejede to, ujede to, kilo, bruto, kilo, ne to, takhle je to, milá teto Kamilo. Konverzace, konzervace, kombinace, detonace, Praze jako v nové pace, Babylon. Nejede to, ujede to, rychle začni, je téma konverzační. Konverzace, konverzace, mezi hrášky svý. Já mám zítra půl nevolna, já mám zítra půl nevolna, já mám zítra půl nevolna, půl, půl, půl nevolna. Já mám zítra půl nevolna, já mám zítra půl nevolna, já mám zítra půl nevolna, půl, půl, půl nevolna. Rytmus má den, teď ji zblázníte. Tenhle rytmus má den, je to vážně swing. Ráno cinky, linky, link a pach na pochodu drink. Všechno nějak chyť a všechno nějak slep. Tenhle rytmus má den, tak ti zblázníte. Rytmus má den, je to vážně swing. Ráno cinky, linky, link a pach na pochodu drink. Co to s ním udělalo? Zavděčili jsme se. Konečně rytmus s ním šije. To jo. Když se mě napadlo, jestli pak existuje víc takových lidí, jako je on. No to určitě. No to já vím, že jo, ale jestli má dvojníka. Podobu, víš? Podobu. To těžko. No počkej, proč myslíš? Prosím vás pěkně. No vy, jak se jmenujete? Štekrová. No vidíš. Celá Vondráčková. No jo. No. Jak vy se jmenujete? No. Mikšíková, Lipuše. No vidíš, celá Zelenková. A jak vy se jmenujete, prosím vás, pětám? Jitka Zelenková. Aha. No vidíš, celá Lábus. Teď se podívej na ten profil. Aha. Táto, máš profil. Vážení diváci, obracíme se na vás. Jestli se někdo z vás podobá zde Jiřímu Lábusovi. Dobře si ho prohlédněte. Napište nám, pošlete svoji fotografii. Ty nejvěrnější bychom rádi představili v příštím programu. Teda řeknu vám, že tímhle jste nás překvapili, viď, Drobku? To jsme od vás nečekali. Ale čekali. Poslední tóny zní, to všechno se chystá spoust lidí, a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tlak nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím, za střídem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Rozehranou, nashledanou.
možná i